Tak hezký večer, my vás tady vítáme, já vás tady vítám jenom krátce za sebe, kdo mě nezná, tak já jsem Petr Bartál a organizuji takovýhle krásný akce v Praze, Bartál.cz a tady za to místo, Studio K3 Praha. Vítám tady jednak Moniku z Nadačního fondu Mosty Puentes a hlavně mám okončím jako Osavekon a Monika uvede něco k průběhu večera, koho tady dneska máme a jak to dneska bude probíhat. Tak hezký večer. Jsme to měli, tak jsem si vzpomněla na tu přípravu, kterou jsme s Petrem vlastně, jsme s Petrem vlastně tvořili tady toto setkání. A čekali jsme, až přijde ta správná, to správné téma a ta správná nálada na to vlastně toto setkání svolat. A ještě dneska jsme navštívili Levý Hradec, abychom se podívali na stará obřadiště našich předků. A pršelo a byla bouřka a svítilo slunce a bylo dusno jako v Kolumbii. A ve chvíli jsme sem přijeli, tak přišla úplně přesně ta stejná krásná nálada, s jakou jsme to s Petrem tvořili. A já bych dneska, kromě Mamokunčumaka a Savekr, kteří jsou hlavními hosty, ráda představila ještě Lenku Počtovou, hudebnici, která nás doprovází při vlastně obřadech očisty a uspořádání životních sil. A doufám, že přijde i dneska chvíle na to, aby nás doprovodila hudbou. A dál vítám Michala Hamana, který s náma byl u Šumavských jezer. A ráda bych poprosila Alenu Antonovičovou, kolegyni mu velmi milou, která vlastně pracuje podobným způsobem s kmenem Arhuaco, který je taky z Sierra Nevada v Kolumbii. A paří nám tady tu výbornou kávu. Dobrý večer. Já jsem hostem na tomhle večeru, proto nebudu tady zdržovat svým projektem, ale chtěla bych vás všechny pozvat na kávu, kterou pěstují indiáni v Sierra Nevadě. Indiáni, kteří jsou bratranci vlastně tady Kogi, Uiwa a Konkuamos, což všichni patřili do jedné velké skupiny Chipcha Tairona. Nicméně tito indiáni vlastně přežívají jenom díky kávě, kterou pěstují. To znamená, že já jsem založila takový nadační fond, abych podporovala indiány, aby se mohli díky kávě vracet zpátky na svoje původní pozemky. Což se před několika lety podařilo, koupili jsme jim několik desítek hektarů pozemků. A to právě díky vám, dárcům z České republiky, mají část pozemku jako navrácen. Teď všechno, co by si byla zajímal celý ten projekt, tak najdete na webových stránkách www.aruacos.cz a tady si můžete ochutnat kávu Aruacos a můžete si i koupit sáček kávy a podpořit tak tuhletu úžasnou komunitu. Děkuji za pozornost, nebudu vás dál zdržovat. Já ještě dodám možná, já si moc vážím toho našeho přátelství, protože ačkoliv by se to na jednu stranu dalo říct, Alena pracuje s Arhuaco, nadační fond Mosty Puentes pracujeme s Kogi a Viva a v podstatě děláme tutéž práci v tom směru jakéhosi vlastně odkupování těch pozemků v horách Sierra Nevada a navracení těm domorodým lidem, aby v klidu mohli žít, protože pro ně je daleko větším nárazem, když musí třeba opustit to svoje území a nejsou vybaveni v podstatě nijak si začít vydělávat peníze, aby si mohli odkoupit zpátky ten svůj pozemek. A já to vnímám, že to není jednostranná pomoc, že my vlastně vtiskáváme nějaké si svoje přání, aby se země zase stala domovem lidí, kteří o ní pečují. A já si vážím toho, že jsme ve vzájemném respektu spolu. To je vlastně podpoře, se vzájemně podporujeme, když potřebujeme. A tak by to mělo být. Tak by to mělo být a jenom ještě to, že pomáháme těm indiánům, aby vlastně k jejich nějaký udržitelnosti, jejich způsobu života, není jenom ten jediný fakt, ale druhý, že vlastně ty indiáni, když mají zpátky svoje pozemky, tak tu Sierra Nevadu chránějí před nežádoucími vetřelci ve smyslu důlních společností, těžařů, masového turismu a vlastně všech možných developerů, protože
To Sierra Nevada je nejkrásnější, jedno z nejkrásnějších pohoří v Kolumbii a je to vlastně nejvyšší pobřežní pohoří na světě. Z toho je vidět, že jsme obě dvě zamilované do této části světa. A já už bych možná teď teda předala slovo Mamuki Čimakovi, se kterým jsme vlastně se vrátili ze Šumavy. Přijeli jsme od Levého Hradce proto, aby s vámi sdílel to, jak vnímá naši zemi. Proč tady je? Jakou práci spolu děláme? A jakým způsobem se do toho každý, kdo ve svém srdci cítí to volání, může taky zapojit. Kdo bude chtít kávu, tak si klidně můžete, my jsme vzadu, aby jsme nerušili, takže můžete si přinést sem a popíjet a poslouchat úžasnou přednášku. Děkuji za pozornost. Možná ještě předešlu, že ten dnešní večer bude rozdělen do zhruba tří částí. V první části nám mamo řekne tu svoji zprávu pro nás, pak dáme prostor pro vaše otázky a na závěr bychom udělali takové jenom volné, neformální prostor pro to, abychom se mohli rozloučit, abychom se mohli ještě třeba zeptat i osobně na nějaké konkrétní osobní věci a třeba se domluvit, kdy a kde je možné si s tím vlastně poradit, nebo jak se můžete zapojit. A samozřejmě tady máme, tam jak je Michal Haman a Karel, tak tam je Dobrošok, kde jsou tašky domorodé, jsou tam ptačí náušnice a knihy, které vlastně sepisujeme a ilustrujeme, které vypráví příběhy těch našich míst. Teď už předávám slovo. Soy indígena de la Sierra Nevada, Gonavindúa. Civil llamó Sierra Nevada Santa Marta, pero para nosotros se llama Sierra Nevada Gonavindúa. Tak mamo Kunčemaku pochází z hor Sierra Nevada a lidé v civilizaci nazývají toto pohoří Sierra Nevada Magdalena, Santa Marta Magdalena, což je v podstatě název toho regionu. Ale pro ně, pro domorodé lidi, je to Sierra Nevada Gonavindúa. Entonces yo soy trabajador de médico tradicional, médico espiritual, material, espiritual y material. A mamo Kunčemaku je vlastně léčitel v té tradici Viva a je vlastně léčí nebo uzdravuje jak pomocí přírodních materiálů v tom stvořeném materiálním světě, tak vlastně pomocí vlastně duchovního léčení. Ese médico espiritual es para sanación de problema con pareja y enfermedad incurable y la humanidad y la naturaleza. A toto léčení, ta forma léčení je určená vlastně k tomu, když má někdo problémy v životě, nebo má problémy v partnerství, a nebo nemoc či nevylečitelnou nemoc, ale především je to vlastně používání síly, která uzdravuje lidstvo jako takové a jeho problémy, ale také přírodu a vody světa, naši zemi. Y también la naturaleza es cuando presenta problemas, enfermedades, morir mucha gente con armas, entonces yo trabajo con la naturaleza que es nacedero agua, laguna, bosque, ese es lo más importante, de ahí sale la esas enfermedades. Entonces ese yo hago trabajo para sanar ese problema. A také, když je na nějakém území nebo ve světě hodně konfliktů, nebo nemocí nevyléčitelných, anebo právě i válečných konfliktů, tak mamo vlastně pracuje v přírodě pomocí vkladů, a to konkrétně u pramenů, u jezer, anebo na mimořádných místech v lesích.
Takže jestli můžeš jít do baru. Se ptá, jestli chcete ale jako víc. Sí, sí. Entonces, nosotros, la humanidad, el jefe, el dueño de la naturaleza, yo le voy a informar brevemente. El dueño de la naturaleza y la humanidad, la madre tierra. Vlastně by nás rád, vlastně by nám rád pověděl o bytostech nebo o zdrojových silách, které vlastně tvoří lidstvo a veškerou přírodu. El dueño del mundo para nosotros se llama She, se, como nosotros tenemos la, el brazo, el pie, el ojo, la nariz, She, se, que son el hombre y la mujer. A vlastně ty zdrojové síly, nebo by se taky dalo říct pán a paní všeho stvořeného světa a lidstva, přírody, se v řeči Damana, v jejich kultuře, jmenují se a she. Vlastně stejně tak, jako má člověk dvě ruce, levou a pravou, dvě nohy, dvě uši, dvě oči, tak tyto zdrojové síly jsou taky dvě. Je to vlastně mužská síla a ženská síla. Entonces, ese She se envió para que organizara el mundo material cuando se materializa aquí terrenal, dejó diferentes clases, tipo de sagrado que no puede tocar, intocable. A tyto zdrojové síly, když vlastně se utvářel tento hmotný svět, když vznikal vlastně stvořený svět, což může být samozřejmě v chronologickém čase, ale může to být i v tom mýtickém bezčasí moment vzniku toho, co je. Tak v tomto okamžiku toho tvoření vlastně tyto síly se a she, neboli ženská zdrojová síla a mužská zdrojová síla, uspořádaly v každém území světa, posvátná místa, místa mimořádného významu, která jsou vlastně nedotknutelná, nebo by měly být. Entonces, ese se envió que se llama Serangua, Sainekan, Mokueke, Ruabiku, Sokukui y Senolan. Esos son los dueños que organizó para que viva diferente lengua la humanidad para cuidar su territorio. A z těchto zdrojových sil, ze kterých vlastně vzniká všechno stvořené, tak vzniklo šest základních bytostí, které vlastně potom tvořily lidstvo a další přírodní elementy. A v té jejich původní řeči se tyto bytosti, nebo tyto zdrojové, nebo by se dalo říct, matky a otcové nás lidí a země se jmenujou, mají krásná jména, se jmenují Senula, to je třeba matka země, Serangua Seineken, matka a otec lidstva, Mukweke je vlastně matka toho živého v nás, to, co vlastně oživuje to, co je. Sukukui je v podstatě otec toho světla a toho živého, co není vidět a přesto to tady je. Entonces ellos arreglaron el completo la laguna como nosotros tenemos completo cuerpo, ojo, nariz, boca, oído, cabello y parte de nuestro sitio sagrado y las piernas completo. Entonces cuando cuando la humanidad toca al pedazo y le sacan
La carne la saca, revienta las venas y el hueso lo funde, después saca que está adentro. Cuando saca carbones, se siente mal la tierra. A stejně tak jako všechny tyto bytosti, které vlastně uspořádávají, jsou jakými se patrony nebo otci a matkami nás lidí a všeho stvořeného, tak stejně tak jako uspořádali lidské tělo, které má oči, uši, ruce, ústa a taky naše posvátné místo, což je přirození, teda rozhledně říká, a tak stejně tak uspořádali zemi a jezera. Stejně tak jako lidské tělo my máme, tak vlastně i země a jezero má jakési zemské a vodní orgány. A mamo poukazuje na to, že když je někde těžba, třeba uhlí, já to na to navazuje, vsunu do překladu, my jsme ho vlastně provezli po ostravsko-karvinských uhelných dolech, protože pracujeme v té oblasti taky, v Beskydech. A proto on upozorňuje na to, že když je třeba těžba uhlí, tak je to jako kdybychom si představili, že nám někdo rozřeže kus ruky a navrtá kost a vlastně z té kosti vytahuje morek. Tak takhle vidí těžbu uhlí. Entonces el bienestar de la naturaleza y la humanidad está en agua, está en laguna. I el bosque. A proto mamo říká, že kde tedy je začátek té péče? Kde je vlastně to, jak uspořádat nebo jak vlastně vytvořit to dobré bytí pro lidstvo a pro přírodu? A toto je vlastně v těch vodách, ve vodách, konkrétně na našem území v jezere. Entonces ahí están los negativos que se llaman Makwili, Kibonshija, Nabuba, Kashkwama. No nace ese que destruye, que le llega la mentalidad para destruir la naturaleza. A ve vodách a v přírodě také přebývají další bytosti, které se jmenují v té domorodé řeči Makwili, což jsou vlastně síly, které vyvolávají konflikty a války, džibunšíža, to jsou nemoci, zranění, problémy, naboba a nuanase, to jsou v podstatě síly, které poškozují sexuální chování a partnerství, a kaškuáma, a to jsou vlastně bytosti, které v sobě nesou síly destrukce, zániku, rozpadu a smrti. Entonces yo llegando el año pasado, ellos me llaman la laguna, la naturaleza de República Checa, de Europa, me llama para pasar a este lado a cuidar a ellos. Entonces el puente era Mónica, entonces yo vine el año pasado, duré 3 meses acá haciendo ese trabajo laguna y volví otra vez este año a trabajar. A vlastně naše jezera a naše země to vlastně vyslali jakési volání nebo pozvání, aby mamu Kunšimaku přijel. Ještě dávno předtím, než jsme se poznali. A stejně tak já jsem vlastně vyslala to volání nebo pozvání pro někoho, kdo tady nám vlastně pomůže tu práci otevřít, udělat. Protože, a teď se to dodávám do překladu, my máme spoustu dobrých schopností, jak pečovat o přírodu, ale vlastně jako kdyby nám ještě něco chybělo do té celistvosti. A tak jsem si poprosila zase já v Sierra Nevadě, aby nám poslali člověka, který tento vlastně most může s náma vytvořit a do celistvit vlastně tu péči, abychom mohli dál v tom pokračovat. Takže jsme vytvořili jakýsi most, po kterém mamu Kunšimaku přijel už v loni. A už v loni jsme v podstatě navštívili ta základní největší jezera, jak v Beskydech na Moravě, tak na Šumavě. A letos vlastně na tuto práci navazujeme.
Entonces ese ser espiritual, esa humanidad espiritual que yo mencioné, ellos organizaron a nivel mundo. Entonces desde que yo vine acá, aquí buscamos, conseguimos donde Mónica muestra la mapa y mismo el dueño de naturaleza busca la cuál es el cerebral de República Checa, corazón, a ombligo y la vagina. Entonces ese es un sitio importante, hay que cuidar o sea, la gente de aquí, su territorio, ese son su territorio que tiene que cuidar. A tyto bytosti, které tvoří anebo taky ničí svět, nejsou jenom v Sierra Nevada, nebo nejsou jenom u nás. Jsou bytosti, které jsou celoplanetární. A když jsme se dívali spolu s mamou Kunčemakem na mapu České republiky, která místa vlastně volají o to, abychom je navštívili v letošním roce, tak se vlastně skrzeva ty naše oči, vlastně tyto bytosti, ty, které tvoří přírodu, zaměřily na celá území, která by se dalo označit vlastně jako ty zemské orgány. A tak jsme našli území, které by se dalo označit jako centrum vědění, nebo jo, ze španělštiny je to mozek Evropy, ale mozek v tom smyslu vlastně nějakého si vnímače těch impulzů, toho spojení z těch zdrojových světů. A to je to, kde vlastně dostává člověk jakási vnitnutí, nápady, myšlenky a inspiraci. A to je právě na Šumavě, v té centrální Šumavě. Pak je to oblast srdce Evropy, což samozřejmě nám blízké, protože jsme srdce Evropy. A to je v Beskyde, je to severomoravský kraj. Pak je to pupík Evropy a to je Praha a středočeský kraj, vlastně oblast kolem Prahy, což taky dává velký smysl. A pak je to vagína, neboli lůno Evropy, jak jsme se to přebásnili. A to je vlastně, když se vezme hora Říp, což je taky pojedu tam by nabar de la Montanita Říp, de Placenta, o to kde jste si. No. Teď se jenom ověřuju, jestli doplním ještě Říp. Říp jsme vlastně navštívili už v loni a je to místo propojení vlastně s placentou. A pro domorodé lidi je placenta prvním domovem, první matkou. A to spojení s placentou vlastně pro člověka znamená pochopení země jako domova. Je to to, co vlastně spousta lidí hledá. Ale bylo nám to za to vlastně, když jsme se narodili v porodnici, tak ta placenta vlastně zmizela bůh ví kde. A tím pádem i zmizel ten přirozený vjem člověka a země jako domova. Takže Říp je tou placentou, ale když se rozevřou dlaně od Řípu, proto o tom mluvím, tak mezi děčínským sněžníkem a sněžkou je právě vagína. Entonces de ese sitio importante apenas estamos encontrando dos, tres que es un ser espiritual ruádico, que es el dueño de la sangre de todos seres y Mocueque, que ese es el conocimiento y el principio que nos dejó nuestro ancestro, la sabiduría, el dueño de esa sabiduría, que está como oficina, que está conectado la energía en ese sitio. ¿Puedo decir qué sitio también? Sí, puedo dar nombre de sitio, donde es la oficina. Sí, sí. Takže zatím jsme vlastně navštívili dvě místa, kdy vlastně jsme v Kupíku, takže vlastně tři ta území. A na těchto územích, vlastně na těch poutích, na kterých jsme teď už vlastně druhým týdnem, tak navštěvujeme místa a hledáme místa, kde jsou, jak on vždycky použije nějaký ten civilní název jako ofisí, kde jsou kanceláře těch bytostí.
A ta kancelář znamená, že vlastně to, ten svět ducha, nebo ten svět božství, nebo ten zdrojový svět je přímo vlastně propojen s tím stvořeným světem. Je to úřadiště, je to posvátné místo, je to místo z toho mimořádného významu, kde vlastně ty bytosti jsou přítomné. Našli jsme tady místo, kde sídlí bytost, které se říká v řeči Damana Ruáviku, a v jejich pojetí je to pán a paní krve. Krve všech živých organismů, které mají krev ve svém těle. A ta nám třeba mamo řekl, že vkladem je možné zažehnat sváry mezi lidmi, války anebo nepokoje, ale taky získat vlastně nebo uklidnit příliš domýšlivou krev, aby se vrátil respekt k přírodě a k životu. Také jsme našli místo, což je vlastně hora Boubín. Na Boubíně jsme našli vlastně oficínu nebo kancelář bytosti, které se v původní řeči jejich kmene říká Mukweke. A je to bytost, která je vlastně propojená právě s tím zdrojem toho živého, v tom všem stvořeném. Ale také je to vlastně energie nebo kvalita toho původního vědění. Toho, jak pečovat o přírodu a o život a jak vlastně uspořádávat sami sebe. Je to ta naše moudrost, se kterou jsme se narodili. A když on mluví o původním, tak samozřejmě by se zase dalo vztáhnout k tomu chronologickému původnímu, ale také k tomu původnímu, které je v nás v každém okamžiku. Entonces con Mónica estamos buscando de ese sitio importantes para qué es importante ese sitio buscar y después luego ustedes van sabiendo que es importante, que es como su cuerpo, que hay que cuidar y hay que mantener, hay que equilibrar lo que están beneficiando y ustedes cómo pueden devolver el beneficio. Takže vlastně na těch poutích na těch poutích, které v podstatě budeme vlastně na těch poutích budeme celé léto. Budeme vlastně navštěvovat různá místa, kde právě hledáme ta obřadiště, ta posvátná místa, a k nám se přidávají místní lidé, lidé, kteří jsou s námi v kontaktu, anebo lidé, kteří vlastně cítí to volání srdce, takže se tam prostě objeví. A takže vlastně vždycky je nás taková skupinka mezi 9 a někdy 20 lidmi a putujeme na tato místa, proto abychom je našli, abychom se jim naučili rozumět, abychom vlastně vyslechli ten příběh, který nám vypráví, aby nám řekli tu svoji potřebu. A abychom my, a především právě místní lidé, kteří žijí v okolí těchto míst, věděli, jak o tato místa pečovat, jak v nich udržet rovnováhu a jakým způsobem je dovyživovat, aby tato rovnováha vlastně byla udržena. Entonces buscando eso, el ofrendar ese sitio que está aterrizado ahí, entregar como ofrenda, regalo, pago, sanar, ese que se puede entregar, que se puede entregar. Yo le explico ese pago de ese ser espiritual, es mismo persona que fabrica, que sale de la misma persona para entregarle ello. Entonces, a esa naturaleza me llamaron a mí para yo pedirle esa ayuda en quitarle a ustedes y entregar a pagarle a ello por ustedes. Na těchto místech vlastně se vkládají dary, nebo obětiny, nebo vklady. Jo. Ta slova v českém jazyce existují, takže jsou to vlastně, co to vlastně je. Jsou to jakési poděkování a vklady jednak lidské energie a lásky,
ale taky šťáv, které vlastně tělo produkuje a které vlastně jsou těmi šťávami, díky kterým vlastně obnovujeme a otevíráme celý ten koloběh života a smrti, tak, aby nebyl uzavřen pouze v tom hmotném, to něco za něco nebo něco požírá něco, ale aby se otevřel i do těch zdrojových světů a obnovila se vlastně ta celková rovnováha a vlastně to obnovování těch zdrojů, ze kterých vzniká ten stvořený život. A tyto šťávy, lásky, tyto tělesné tekutiny vlastně přináší lidé, kteří prochází těmi očistami a se kterými v podstatě navštěvujeme tato místa. Ve chvíli, kdy ucítí, že to je vlastně ten smysl, to je, že to je vlastně to, co my můžeme v přírodě zase vrátit, že to můžeme dát. A do těchto šťáv, do těchto vlastně vkladů se právě ještě dál vkládá to poděkování za všechny potraviny, které sníme, za všechnu vodu, kterou vypijeme, za všechno, co vlastně nám příroda dává, abychom mohli žít. A tady tímhle způsobem, tím vkladem do toho obřadního místa, ve kterém je vlastně propojen ten zdrojový svět nebo svět ducha, svět božství s tím naším fyzickým světem, tak vlastně tím vlastně předáváme svoji lidskou energii skrz ten hmotný svět do toho světa těch zdrojových sil. Takže vlastně ta energie otevře to propojení, které vlastně hledáme, po kterém vlastně toužíme. A díky tomu se v podstatě stáváme součástí zase toho celého koloběhu, tak jak je celistvý. Entonces, para cuidar mismo usted personal, cuidar su territorio y la naturaleza que está beneficiando, que se está manteniendo de las plantas, alimentos y bueno, todo. Entonces, mismo ello me envía mensaje organizar que se llama Yona Itunshi. Entonces, cuando ese Yona Itunshi, ese trabajo, comienza a mantener, a cuidar su territorio, ese sitio sagrado. Další formou vlastně toho vkladu nebo toho otevření se celistvosti koloběhu života a smrti a vlastně obnovování těch zdrojů je obřad, který vlastně v původní domorodé řeči se jmenuje Yona Itunshi a vlastně znamená to hlubokou meditaci, ve které se uspořádávají všechny naše vzpomínky, ve kterém se vlastně uvolňují zátěže, především které se týkají dospívání, sexuálního života a vzpomínek, které nás jakýmsi způsobem buď ovlivňují nebo deformují naše chování a právě uzavírají tu původní paměť. Takže toto se vlastně jakoby uspořádává a uvolňuje z člověka a s touto energií vlastně ji proměňujeme v poděkování právě za všechno to jídlo, které jíme, ať je to hrášek, nebo slepice, nebo salát, nebo řepa, prostě všechno, co člověk konzumuje. Také jsou to všechny léčivé rostliny, stromy, všechna zvířata. Jsou to materiály, ze kterých se šijou šaty, tvoří tašky nebo boty, ale jsou to taky všechny materiály, ze kterých se tvoří i veškeré spotřební zboží, které v podstatě je z těch materiálů, které taky pochází ze země. A tento vklad je vlastně čistě formou vlastně vytváření jakýchsi živých energetických obrazů, které se vkládají do kousků zlata nebo do jiných materiálů s obrovskou absorpcí téhle lidské energie a to je právě taky další forma vkladů a jakéhosi ale i očištění těch vnitřních vod člověka. A to jsou obřady, které v podstatě mamo provází, provázely i v loňském roce a letos máme, myslím, že dva nebo tři termíny, ve kterých vlastně budeme ty obřady pořádat na těch místech, jako je srdce, tam bude teď v červenci, ve vagíně a v pupíku.
To všechno můžete najít na našich stránkách, pokud vás to osloví, tak tam vlastně bude i prostor pro hlubší poznání toho, jakým způsobem se vlastně člověk přirozeně může stát tím, který pečuje o rovnováhu světa. Se llama Iba Atunshi, que esa es una fabricación para fabricarle al ser espiritual que está cuidando allí en sitio sagrado. Y ese Iba Atunshi mismo es fabricar al que está el mundo espiritual, al dueño humanidad, el dueño de la naturaleza. A vlastně třetí formou té péče o přírodu vlastně v tom duchovním směru, v tom duchovním pojetí, které nám tato kultura, ta vlastně původní linie Matky Země předává, je obřad, kterému se říká Iba Atunshi. A je to vlastně obřad, ve kterém, tak jak ho chápu, dochází k jakémusi uvědomění té původní funkce mužského a ženského přirození, jeho očisty a propojení s přírodními elementy a silami, které vlastně s každým z nás nějakým způsobem přirozeně souvisí. Takže je to vlastně, ten obřad má dvě části. Jedna je vlastně očista, přirození od zátěží a vlastně uvědomění si těch elementů, se kterými jsme spojení, jak u muže, tak u ženy. Jo, teď se bavíme o párech už. A v té druhé části pár vlastně tou pouze energií své lásky a přitažlivosti, jo, tak jako vlastně dochází k oplodnění a ke stvoření, splození dítěte, tak tady vlastně pouhým dotekem, jo, pouhým dotekem vlastně ten pár, jak on říká to srandovní slovo ve španělštině, fabrikár, fabrikacion, tvoření nebo vytváření těch živých obrazů, které vlastně oživujeme tou svojí přitažlivostí mužsko-ženskou, jo, tou funkcí toho přirození, tvořit ty přírodní prvky. A tam vlastně tvoříme tu vnitřní živou esenci třeba měsíce, stromů, hvězd, jezer, pramenů, a zase, jo, až fazolí, jelenů. A dalších vlastně těch přírodních našich bratrů a sester, se kterými žijeme. A je to velmi hluboké uvědomění si toho našeho místa na zemi, toho, co nám bylo dáno a toho, čím můžeme skutečně tvořit tu živou přírodu. Entonces yo siento contento. Muchas personas que quiere ayudar a su territorio que está cuidando allí y bastante gente ha colaborado de ese material para yo entregar a ese ser espiritual, esa humanidad espiritual. Entonces estoy trabajando mucho en la laguna, en Nacedero de Aguas, con Mónica, acompañando y mucha gente también, y hoy estuvimos trabajando donde una plaza de esos seres y estuvimos entregando esa ofrenda y con Mónica. Mamo říká, že je velmi rád, protože v České republice se potkává opravdu s velkým množstvím lidí, kteří přirozeně tu lásku v přírodě a tu touhu po obnovení těch našich původních způsobů péče vlastně ve svém srdci máme. A proto se nám taky daří tyto poutě naplňovat, protože dostáváme a setkáváme se s řadou lidí, kteří v podstatě prochází těmi obřady, věnují vlastně pro tuto práci ty lidské šťávy, které nejsou jenom milování, ale to je vlastně od narození až k smrti. Takže veškeré lidské šťávy od chvíle, kdy se narodí nový člověk, přes to dospívání, zralý život až po smrt. A díky těmto šťávám a díky vlastně tomu, že nás k těm jezerům, pramenům a na tato mimořádná místa provází celé skupiny lidí,
kteří vlastně nejenom věnují ten vklad, ale zároveň se dostáváme vlastně k tomu, jakým způsobem se ty vklady provádí, což je jako velké umění prakticky to navnímat, ty bytosti, to místo, ten způsob, celý ten obřad, tak vlastně díky tomu navštěvujeme ta místa a můžeme vlastně tu původní rovnováhu otvírat a obnovovat. Vlastně a já ze svého hlediska vnímám obrovskou důležitost toho, že se toho účastníme s lidmi, kteří patří do těch míst. Kteří v tom můžou vlastně dál pokračovat přímo v těch místech. A dneska konkrétně jsme byli právě s místními z Roztok na Levém Hradci, kde jsme vlastně velmi vtipně nacházeli, že jo, ty vkladiště. A taky jsme se tam potkali s lidmi, kteří vlastně jsou jakýmisi patrony těch vkladišť. Jo. Přímo vlastně u toho kostelíčku na Levém Hradci. A takže tam jsme ten vklad dali těmto bytostem, které vlastně patří do tohoto místa. A provázelo to právě, jak jsem říkala na začátku, obrovská bouřka nejdřív, kterou on popisuje, jestli si můžu dovolit to vložit, kterou on popisuje jako, že si bytosti radují, takže je to jakási oslava, která má ten projev toho deště, jo? Že vlastně ty přírodní síly mluví s náma tady tímhle projevem, pak vysvětlo slunce a díky tady vlastně tomu jakémusi přirozenému plynutí, kdy tomu necháváme volný průběh, není to úplně organizované, ale spíše to organicky nechané, tak se k těm poutím a k té práci mohou vlastně přidávat volně lidé, kteří tohle volání uslyší a pak vlastně nám taky dají vědět, že abychom taky slyšeli to volání vaše. Entonces todavía nos falta unos materiales pocos, mismo la energía de naturaleza llama y todavía falta material pedirle a la humanidad, necesitamos otro clase de clase material, sanación y ofrendar todavía. Entonces ahí vamos pidiendo y va saliendo. Říká, že vlastně i když máme celou medicínskou tašku těch vkladů, tak stále nám ještě některé lidské šťávy chybí. Proto, abychom právě třeba pracovali s těmi bytostmi, které vlastně do nás vstupují a rozmíchávají rozpory, závist, válku a nebezpečí. A já jsem mu tak pošeptala, jestli nám teda řekne o tom, že vlastně je to ten sexuální vývoj od narození až do smrti, že jsou to tyto šťávy. Jestli nám o tom teda řekne něco víc, jestli vás to teda zajímá. Josefa nebo Lisa Weken, že víme, jak civilní jméno, které jim dali v občankách, tak to původní. Tak já bych možná ještě tady dala prostor Lisa Weken, která má v občance napsáno Josefa, takže Pepča. A ona vždycky je krásně jako zeptá něco, kdy v jakémkoliv momentu, jo, a teď mu zrovna šeptá, že vlastně jí tak trochu jako stydno mluvit právě o sexualitě takhle s lidma, se kterýma se vůbec nezná, že to je něco jiného, že se pak sejdeme u ohně nebo u jezera a je nás, já nevím, 12 nebo 15 a prožijeme spolu ten vejšlap, že jo, jako k tomu místu, tak vlastně to tak jakoby jemně bychom otevřeli, spíše to necháme do toho prostoru otázek. Chcete nám zprávět? Takže otvíráme prostor pro otázky. Jenom technická.
jenom technická. Vaše otázky bude přednočit tady kolegyně Šárka. Takže jenom poprosím, mluvte pomalu a když tak to trošičku zjednodušte, jo? Protože to domorodé myšlení je fakt jednoduché, tak pojďme rovnou k věci. Nemusíme to opisovat. Jo? Tady máme otázku, jestli když jste na výpůl. Pardon, jenom poprosím, aby jsme viděli, jestli se můžeš stoupnout a říct aspoň svoje jméno a obci. Tady mám prosbu, vy jste na říku, že? Jestli chystáte se na Blaník a potom ještě na třetí poslávnou Českou horu Oškobrslavu Poděbrat, jestli máte i v plánu Blaník a Oškobr jako bratry toho říku nebo ne. To je přesně to, co potřebujeme a jak vlastně ty poutě fungují, že my i vlastně přijímáme pozvání místních lidí. Takhle jsme se dostali na Boubín, protože nás tam pozval vlastně starosta Kubovy Hutě a šéf Národního parku Šumava, abychom tam zašli a vlastně řekli jim z toho domorodého pohledu, co tam je, kdo tam má kancelář a vlastně jaký je tam ten vzkaz těch bytostí a samozřejmě potkali se s místníma lidma, kteří o to místo třeba pečují. Takže pokud Robert, či? Pokud Roberte, se domluvíme, že třeba nás tam pozveš, svoláš tam místní skupinu, tak moc rádi přijedeme, protože to je právě smysl toho putování. Abychom se na tato místa podívali a spojili se s těmi, kteří tam žijí. To je jenom protože my jsme za 3 roky postavili 120 menhirů s rohokamennými mandalami posváleného Ryšariše přes Beskydy, celou střední Moravu, vlastně Plzni a Křípu, jo. To je taková propojka a jestli je teda možno, tak samozřejmě se pak domluvíme na Oškobu nebo nějakým způsobem. Je to co si děje, ale bude vstávat kvůli, když jsem se podívala na to, aby na to ještě někdo parádku, tento parádku je samotné a všechno, protože se jí bojilo, která vrásně, i tam byla Víčuk, který bylo jako nebo na svět, to vidíte, na Piedra, Sagrádac, Všechno si jenom něče jako medhyry. Dobře se stále, ty jako mám jako nosím, to tam jen, kde je sastr spontánně z Oškobr i Blaník. Tak se domluvíme, řekneme si kdy a jdeme. Mám se postavit? No klidně, ať se to seznámíme a jestli můžu poprosit se jméno a otci. Já jsem mám Peťo a chci se zpýtat mama, že či jeho šamanský výcvik 17 rokov neviděl světlo a aký výcvik vlastně postupil, aby se stal šamanem. Como colegio me matriculé durante 20 años, cuando yo tenía edad 20 años, y entrar más en estudio de 24 años, en entrar en lugar sagrado, en nacedero sagrado, en el río más, el pozo profundo sagrado,
y el dueño del rayo sagrado, en donde está aterrizado la energía de She, los más importantes. Comencé a aprender y buscar guía, guía espiritual. Entonces ahí solamente buscando guía, y hasta 16 años y conseguí trabajo material a terminar durante de 16 a 25. Entonces yo tengo 25 años de estar aprendiendo y todavía sigo aprendiendo más. Yo pensé que ya terminé, pero todavía ese She me va a llevar, ya me pasó a otro lado del mundo, parece, porque es del mar muy lejos, y de ahí después él mismo me lleva a otro lugar que no conozco. Já to zkusím spíš přemostit, než přeložit, protože ten překlad by vám ani mě nic, jako, ale protože se s mamem povídáme o té jeho cestě, tak si dovolím to vlastně sformulovat trošku jinak, než to teď právě řekl. Jo? On vlastně už od mládí cítil to volání v sobě, aby se stal mamem, aby pečoval o přírodu. A ta jeho cesta začala tím, že našel nebo potkal svého průvodce, SF Primer Mamo Fue Kobi, Keten Sinti. On vlastně našel svého učitele, který, nebo duchovního průvodce, který byl z Kmeh Kobi a který ho vlastně připravoval. Připravoval ho těch prvních 17 let. Nebyl ve tmě celou dobu, ale v té přípravě mu tenkrát ten mamo řekl, že nemůže dělat přesně to, tu techniku nebo tu praktiku, tak jak vlastně to dělají jiní mamové. Ale že se má vlastně vydat svojí cestou a najít to svoje přímé spojení s tím svým darem a vlastně, že ho budou ty zdrojové síly, kterým říká se Akše, vlastně přímo vést k té moudrosti, kterou může vlastně pak praktikovat a naplňovat. A trvalo mu 20 let, než začal vůbec jako vlastně pracovat jako léčitel vlastně v tom s těmi materiály, s lidmi. A trvalo mu 25 let, než z toho vlastně poznávání a propojování se, než vůbec mohl začít vstupovat do těch posvátných míst, k jezerům, na ty prameny, které jsou na těch významných místech, aby je začal vlastně uzdravovat, léčit, vyživovat a vlastně dávat skrze tady tu práci ten život dohromady. Do rovnováhy. A on říkal, že když uplynulo těch 25 let tady toho studia, toho rozpoznávání téhle práce, tak si myslel, že už to ví, už to jako má, ale zjistil, že vůbec ne, protože ho vlastně tyto zdrojové síly a život začal vlastně přesouvat na jiná místa, která ho vlastně jakoby zavolala a k této péči byl připravován, 25 let teprve, a pořád se učí, pořád to objevuje. Pořád vlastně chodí na nová a nová místa, kde vlastně dává prostor a čas tomu, aby pochopil vlastně, jaké zákonitosti a jaká medicína vlastně je potřeba, aby mohl tu zemi a vodu uzdravovat, léčit, uspořádávat, vyživovat a vlastně dávat do rovnováhy. Takže je to nekonečná cesta a tak, jak se přesunuje z místa na místo, tak on si myslí, že vlastně to studium toho mamovství nebo toho šamanství je na celý život. Entonces el mamo Kogi me dijo a mí, ¿por qué los Wiwa no quiere aprender propio su sabiduría? Entonces yo dije, yo sí quiero. Y
venga y te enseño. Y yo vine ahí a aprender, me dijo, yo tengo sabiduría suyo. Entonces yo quiero entregar, yo no me voy a morir sin entregar esa sabiduría de Uyuhua. Yo no quiero llevar. Entonces si quiere yo te lo entrego su propia sabiduría. Y yo cogí esa sabiduría propio mío y sí ya encontré de verdad mío. Entonces así mismo, ahora yo veo, se me muestra que cada lengua del mundo, él me entrega la sabiduría para entregar su propio, para que cuide su territorio. On přišel k tomu mamovi Kogi a chtěl se začít učit, no, a ten mama ho přijal do učení. A s tím řekl, já nesu, vlastně, nebo takhle řekl, proč nechceš svou skutečnou moudrost? Proč chceš vlastně se učit nějaký systém, jak vlastně pečovat přírodu od mama Kogi? Proč nechceš ten svůj, vlastně tu moudrost svého kmene, své linie Viva? A mama Kunši jako řekl, ale já to chci přijmout. A ten mama Kogi říkal, no to jsem rád, protože já to nesu vlastně, jako kdyby nesl nádobu, nebo měl ty knihy v sobě uschované, proto aby to mohl předat člověku, který to může nést dál, jo, takhle vlastně dochází k tomu předávání té linie. Takže mamu Kunšimaku vlastně s obrovskou touhou tu svoji moudrost té linie Kogi, toho kmene Kogi, toho rodu jeho vlastně přijal. A má tu svou moudrost, teď ji nese, má ji, stělesňuje. A stejně tak vlastně vnímá tady, přímo vlastně z těch zdrojových sil, tedy vše je ta mužská, která vlastně utváří ty formy a ty řády, tak vlastně tam ukazuje, že také jako nepředává nám tu Viva linii, ale že nese v jakési pomyslné knihy, jo, nebo uschované to naše duchovní dědictví, to naše duchovní moudrost a vlastně sleduje nás lidi, kdo v sobě má tu vášeň a tu touhu vlastně nést tu naši linii, tu moudrost naší linie, tak v podstatě doprovází v tom probouzení se, v tom jako zvědomování si, že to máme v sobě. Já jsem Martina Červa. Chtěla bych se zeptat na tu uzdravující energii, která je teda mužská a je vlastně přítomná tady na Zemi. Jestli člověk může využít. Jak jsem se zajímala třeba o učení Bruna Gröninga, který byl schopný tu energii zachytit a transformovat a předávat dál. A to jeho učení vlastně popisuje určitý princip, kdy ta energie přestupuje přes koronární čakru podle páteřního kanálu a je schopná člověka uzdravit. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli tu samou zkušenost využívá v léčitelství šamán. Jestli tomu můžeme takhle používat. Esa señora está preguntando porque ella leyó un libro de un curandero mundial que está publicando la técnica, cómo se puede conectar con una energía de curación que entra a cuerpo por ese, mira, ese aquí, como lo veo. Seulu, por Seulu, y lo llena y baja por la espina. Por la espina dentro de cuerpo humano y lo cura esa energía de curación que está presente en el mundo. Entonces está preguntando que tú también tienes algo así como experiencia este. Sí, claro. Jasně. O sea, ese todavía algunos tiene su curación de corporal,
y el único es la falla, el cuido de naturaleza, sí, cuidamos, miramos, pero para alimentar, para ofrendar, ahí el padre. Pero para apurar la humanidad, sí, ese todavía... On říká, že vidí, že spoustu lidí má ten léčitelský dar, vlastně pracovat s energií, s tou léčivou energií, kterou buď aplikujeme prostě mezi sebou jako lidi, anebo přímo ji aplikujeme, že ji léčíme přírodu. A jediné, co nám chybí, vlastně, co jsme jaksi máme vynecháno z paměti, nebo kde jsme na to zapomněli. Vytěsnili, díky. Jinak hledáme pomočníky, jo. Co jsme vytěsnili z té paměti, je právě to vkládání obětin těch darů pro obnovení toho našeho spojení s tím zdravým světem. No? Můžu? Mám ještě otázku, jestli k tomu přijímání té energie můžeme používat jakoby hudbu a která frekvence je teda nejlepší? También tiene la pregunta que ahí se puede usar música para hacer curación y qué frecuencia o qué tipo de música es lo mejor. También pensé aquí la señora Lampard puede tocar una musiquita. Mira, yo le voy a explicar. Aquí, como, ¿cuánto tipo de sonido su instrumento tiene? Entonces, ese, cada tipo de instrumento está conectando con nuestro patrón. Podívejme se, kolik druhů hudebních nástrojů existuje. A každý hudební nástroj má svoje vlastně vibrace nebo frekvence, které oslovují nebo propojují člověka s konkrétními bytostmi nebo s konkrétními sférami. Entonces uno piensa aquí de qué le está pidiendo y después todo ese instrumento. Takže člověk si může vlastně v sobě uvědomit, komu chce hrát nebo komu, s kým se chce propojit hudbou nebo zpěv nebo hlasem. A pak vlastně samotnému člověku vlastně přijde, který ten nástroj nebo jakým způsobem, jo, na který nástroj bude hrát nebo jakým způsobem vlastně bude zpívat. Entonces yo miro más cuando reúno los materiales para ofrendar y yo ellos me piden ellos los patrones naturaleza y humanidad pide música de palabra, de instrumento, sin palabra. Takže vždycky, když mamo tvoří ten vklad a vlastně vstupujeme do toho obřadu a vlastně dáň těch dárků přírodě nebo těm bytostem, tak on zároveň se dívá na to, jaká hudba je k tomu vhodná, jaký typ hudebního nástroje, jestli je k tomu vlastně i hlas, jestli je to jenom melodie nebo znění hlasu člověka beze slov, anebo jestli tam můžou být i slova. Jako Forex ze Šumavy, protože Lenka zpívá nádherné písně a tím, že vlastně na těch obřadech je většinou většina bytostí a většina těch míst si žádá hudbu beze slov. Jo? Ten zpěv, ty melodie beze slov, skrz které se nese vlastně to povídání srdce, to vyznání srdce. Tak když Lenka začala vlastně zpívat, tak on říká, jo, to je Lampáda. A v době říkáme paní Lampáda. Thank you.
cuando toca con guitarra, con palabra, está saludando a Seth, el patrón de las mujeres, a Seth, y solamente está saludando, le está diciendo cómo le va, cómo está, qué necesidad tiene usted. Sí. Když vlastně Lenka hrála na kytaru a zpívala u toho písnice slovy, tak vlastně zdravila a ta hudba byla věnována té ženské zdrojové síle, které říkám matce vod. Matce vod, které vlastně tvoří všechno živé. A jen tak prostě jí řekla, čau, jak se máš, jak se vede, potřebuješ něco? I cuando sin palabra, ese le está como conectando lo que estamos pensando aquí en esta reunión. Es como conexión a She, el patrón de los hombres, de nuestro hombre, el mundo, universo, que nos está cuidando, le está conectando pensar, estamos hablando. A když vlastně hrála na buben a zpívala bez slov, tak zdravili jsme vše, neboli patrona veškerého života, té mužské síly, mužské části všeho stvořeného. A zároveň v tom zpěvu bez slov je vlastně jakési vyznání, to povyprávění všech našich myšlenek. Tak, jak tady sedíme v tomhle, skoro chtěla říct shromáždění, tady v téhle místnosti. A vlastně to, o čem si povídáme, tak to je vlastně ten přenos beze slov tady tomu našemu zdrojovému otci mužské síle. Tak a zase se vstupujeme do času otázek, kdo má na otázku. A já se chci zeptat, když teda Robert se zeptal, tak mě to odpovědělo. Ty víš, že myslím na ty Jiří Karpaty, Žítková, Lopeník, Tokajovu. Otázka zní, jestli byste přijeli tam. Ellos me llamaron a mí. Los sitios más importantes, lo importante es la laguna, Nacedero Agua, el bosque. Ellos me llaman a mí, me pone puente para yo venir acá. Entonces, como puente es Mónica, el ser espiritual entra en Mónica para a mí traerme. Říká, že vlastně tato jakoby významná místa, ty lokality, o kterých jsme mluvili, je vědění, srdce, pupík a lůno, to jsou ty oblasti, které ho v podstatě letos nejvíc volají. A tak, jak vlastně ho volají skrz ty bytosti, které tam vlastně mají to svoje domoviště nebo to božiště, tak vlastně stejně tak, jak tvoříme ten most a jakoby přeze mě vstupují ty praktické náležitosti toho, kudy budou ty naše cesty. Takže já o tom samozřejmě vím, že jo, o těchto místech. A jakmile se tam otevře ta cesta, tak se tam vydáme. Uvidíme, jestli to bude ještě letos. Říkal, že vlastně to, co v těchto místech, v těchto krajích hledá jako ta vlastně to centrum, ten začátek, jsou významné prameny, jezera a nebo lesy, jo, háje. Díky. Tak další otázka. Jsem Simona a já celou dobu cítím vděčnost a chci poděkovat za tu práci, kterou dělají naši zemi. Já jsem byla letos v Kolumbii, protože jsem tam byla zavolána. Tak to není na adresu. Byla jsem v Putumayo. A vlastně ta otázka, mám dvě otázky.
Řádně většinou. Ještě něco zbavit. A Kolumbie je krásná země, když nechci dodat, stejně jako je naše země. A cítím, že v tom má naše budoucnost spolupracovat mezi kontinenty. Chci jenom zmínit. Eso está hablando la laguna, laguna a laguna. Je to jako tohle, na tomhle se domluvili ta jezera těch jednotlivých kontinentů, které si mezi sebou povídají a posílají si ty zprávy. Já se chci zeptat, mám dvě otázky. Jedna je, co vlastně naše vody, české vody, od nás potřebují. Co my pro ně můžeme udělat? A to je celá ta otázka, nebo ano, a ta druhá. Je, můžeme teda něčit tu první postupně? Los materiales que fabrican las mujeres con hombre. Tak jsou to ty šťávy, které tvoří ženy, když se milují s mužem. I hasta sola, solo también fabrica para ello, para la laguna, para el agua. I když se vlastně muž nebo žena miluje sám se sebou, tak i tyto šťávy vlastně potřebují naše vody. Naše vody potřebují naše vody. Je tam ještě něco další, kde mě zbačí. Kde je vás, kde se sýde? Has on vás, nebo jestli jsou suficiente? Se jako nemáš? Sí, ahí hay otro material, otro material. Je to on. On může být konkrétní? Máš konkrétní? Sýde konkrétní? Okay. Pokud ho se padl hůl. Materiál je spát. Materiál je de niña de 10 años y de hombre y de su mujer, de su marido y piedra, diferente clase, cuarzo. Ellos necesitan del bebé el parto, materiales del parto. Entonces, mamá, se postupne, si puedo decir la lista de todos los materiales, si todo solamente si quieres, ya eso. Sí, ya yo entiendo. O de pronto va a aparecer alguien aquí para buscar. Tak, ya se... On řekl, že vlastně jsou to porodní šťávy, jsou to vlastně vody do zpívání. A já jsem se ho do toho zeptala, jestli mám teda vyjmenovat všechny tak, jak jdou za sebou a začít vlastně přímo těmi poklady porodu. A on se tak rozhlídl a říkal, no možná, že tady někdo je už těhotný, že jo? Že by mohl vlastně porodit. Čekáte, že by to? To je jako tak já to vezmu od začátku. Když se vlastně narodí dítě, tak s sebou přináší, tak já jsem se přemostila do češtiny 9 pokladů života. Je to jednak otisk placenty, je to plodová voda, je to vlastně vodička, kterou má ve fontanele, je to dlaňka, mázek vlastně, který má ve dlaní, pod paží, na pohlaví. Někdy to mají děti na celém těle.
Pak je to vlastně krev, když se uřízne pupečník. Pak je to první kapička, se kterou se narodí ať už holčička nebo chlapeček na, právě na přirození. A je to první čůrání a první kakání. Tak to jsou ty poklady nového života, které si vlastně to dítě nese sebou vlastně z toho ještě před světa. A on vlastně začal tím, že velmi cenné pro ozdravení našich vod a v podstatě usmíření se s ženskými bytostmi těch spodních světů, které mají starosti ten rozklad, rozpad a zánik v tom dobrém slova smyslu, tak aby byly spokojené a nedělali neplechu, tak oni milují něco, čemu já říkám hvězdičková voda, anebo také bílá luna. Je to vlastně bílá šťáva, bílá vodička, kterou začne tvořit přirození dívky kolem 10. 12. roku, ještě předtím, než přijdou měsíčky. Jo, takže vlastně tohle se zachytává do savého papírku nebo na vatičku, tak se to vysuší na sluníčku nebo na kamnech a takhle se to vlastně vloží do zavařovačky s nápisem, co to je. Jestli to jsou hvězdičky, kolik té dívce je, nebo jestli to je třeba právě nějaký ten porodní šťáva. A to samé u chlapců, protože chlapci, když začínají dospívat, tak vlastně je tam taková jako mazlavá kapička, kterou vlastně to přirození taky vypouští. Je to takovou první známku, takový první poslíčky toho dospívání. A tohle je taky velmi cenný vlastně poklad pro naše vody. A vlastně ve chvíli, kdy dochází k tomu propojení přirození, k tomu právě obřadu Iva a Tunči, tak tam je vlastně to tvoření těch elementů, toho vlastně přirozeného propojení s přírodními silami a s přírodními elementy. To je vlastně bez vodičky, to je jenom energie, kterou nasaje ta bavlnka. Že oni teda mají bavlník jako přirozenou rostlinu u nich, ale ona má skutečně jako největší absorpční schopnost ze všech materiálů. Takže to se jenom pokládá a v podstatě to do sebe absorbuje tu energii toho tvoření, toho oživování vlastně těch jednotlivých elementů. Pak jsou to milostné šťávy všech forem milování, všech forem různých spojení mužů, žen a žen a mužů. A pak jsou to šťávy lidí, kteří odchází z tohoto světa. Kteří vlastně umírají a zanechávají tady tu poslední platbu za všechno, co spotřebovali ve svém životě. A občas, když umírá člověk, tak vyteče kapička z nosu, nebo ten člověk krvácí. A to je vlastně ten dar toho umírajícího, který zanechává pro přírodu, aby vlastně vyrovnal to, co spotřeboval. Jo, někdy je to moč, někdy je to kousek vlasů. A zapomněla jsem na to důležité a taky první měsíčky holčičí. To možná také řeknu mimo překlad, že s Josefou míváme takové krásné sedánky. Teď jsme měli jeden odpolední právě na Šumavě, kde vlastně vstupujeme do takového toho mluvení beze slov, ušití tašek, boháčkování tašek, které vlastně nás vedou k té ženské práci s vnitřními vlákny života. A právě u toho šití tašek, boháčkování, se dostává přes k těm ženským otázkám, jako třeba, jak oni to mají s prvními měsíčky, nebo co vlastně dělají s tou měsíční krví. A to je teda zároveň ta pozvánka i na setkání, která budou probíhat celé léto a vždycky i na těch poutích máme chvíli čas, kdy si můžeme sednout. Ja, digo, todos los materiales. Tak fajn, tak teď už to víte. ¿Qué necesita su territorio? Takže teď už víme, co potřebuje naše území. A já dodám, teď mi to vlastně naskočilo, kromě těch lidských šťáv, ještě vkládáme kousky zlata a vlastně polodrahokamy nebo kameny různých barev.
ale i Sklíčka. A taky jejich obřadní kameny, které se jmenují Šimana. Pojedodes je te Šimana, Komosále Šimana, Tudises. Hay un material de la Sierra Nevada Guanabindúa que se llama Šimana. Es un lugar que sale para recibir como diploma, como documento. Entonces, ese acá todavía no he encontrado. Por acá también habrá esto, no sé. Entonces, esa piedra aquí faltaba el año pasado. Entonces, hoy conseguimos con Mónica. Y con ese material también se está trabajando acá. Y acá todavía no he encontrado ese material. Ese sale, ese Shimana sale. Si yo quiero conseguir ese material, pero ese especial lugar, especial, no cualquier parte, sino donde nace, donde se llama Teyuna. En donde dice Ciudad Perdida, civil, en Teyuna. Cuando va uno a conseguir ese material, hoy día cova, repica tierra y se va. Y después viene el siguiente día, como 9:10 de la mañana, y amanece apilado ahí. Primero hay que comprar con materiales, yo le digo, fabricado de uno, comprar al dueño de ese materiales y siguiente día, si no compra, mañana no salió nada. Si compró mañana, cobó ahí mañana, usted va a encontrar una pila de piedra especial para trabajo de humanidad. Další ten materiál, nebo vlastně ten vklad, je speciální forma kamene, kterému oni říkají Šimana. Je to kámen, který není běžně na všech místech. Je na jednom z míst, které známe vlastně jako ztracené město, nebo Ciudad Perdida ve španělštině, ale v té domorodé řeči je to místo, má jméno Teyuna. A tam vlastně se říká, že tyto kameny vlastně vydává země pouze, když se vlastně vytvoří vklad. On vždycky přes tu španělštinu říká, když si to nejdřív koupíme. Jo, takže vložíme vlastně některé z těch lidských šťáv a poprosíme si vlastně otce a matku těchto kamenů, aby je vlastně věnovali pro tu práci s přírodou. A jeden den vlastně se najde to jedno místo vlastně v tom území, kde se vyskytují, odkryje se země a pak se počká. Jeden ráno se tam vlastně člověk vrátí a pokud je mu dáno, aby ty kameny získal, tak se tam objeví. A člověk vlastně může pozbírat vlastně hrst takových jako špalíčků, některý jsou s dírkou, některý bez dírky a mají různý barvy a jsou jako kdyby je tam opravdu někdo vytvořil a položil. Takže protože v loni jsme tady Šimana neměli a na spoustě míst vlastně jsme zachytili tady tohle volání po tomhle jako z materiálu nebo po tomhle kameni, který má úplně zvláštní, neuchopitelný geologickou myslí původ. Tak když jsme letos byli v horách Sierra Nevada, tak jsme požádali a tyto kameny jsme přivezli. Takže i tyhle vkládáme a vlastně to, co nám chybí, to, co dohledáváme, je co naši předkové vlastně užívali nebo používali jako paralel, jako by tento vklad, ale z toho, co je tady od nás. Jo, to nám pořád ještě chybí, to jsme ještě nenašli. Možná proto, že jsme ještě nebyli v Jablonci. Puede ser que nosotros no encontremos todavía porque no llegamos a un lugar donde hay hacen chaquira. Pero es solamente tomando pelo. Říká, on se tak jako na mě vážně podíval, jak jsem říká, já si jenom dělám strach teďko, ale co já vím. Ok,
tedy ho kýjem jehý, to je jasný. Já když jsem poprvé viděla vlastně ten jejich vlastně posvátný kámen, který má v sobě tu dírku, tak já jsem říkala, že jsem si vždycky představovala, že tam nějaký starý prostě mamo dělá tam dírku nějakou. No, a ne, ono to takhle vlastně se objeví. Tak ještě to necháme dopasit, určitě. Když česká žena začne slyšet a zpívat konkrétní řeku českou a ta řeka začne k ní mluvit, tak jaký je potom další krok, co potom dál dělat? Pojďte se onda primuta esky, jak se kvádu na muha čeka, že a kanta, a rua, a rio, que te debe hacer, cuál sería el paso siguiente, cómo trabajar con eso. Cuando ve habla a ella un río. Ellos nada más escucha hablar solamente, o cuando canta así con la señora, ellos escuchan, le hablan ahí, entonces piensa que le va a ofrecer algo y no le ofrece, sino que le habla y no le dio nada, entonces ahí queda triste. Y así como sin palabras le cantó, entonces se quiere conectar a ella, al agua, entonces con nada ni le ofrece nada, pues ahí se ve mal, el agua también es una mujer, tiene vida también como humano. Esa es la pregunta. Ah. Lo mismo. Sí, pero piensa darle eso material, le lleva, pero ellos si pone ahí ni le habló ni le dijo. Mamo říká, že ve chvíli, kdy vlastně k nám promlouvají vody nebo místa, tak je to přesně, jak říkáš, ten první krok. A my, když k ním promlouváme, třeba tou písní, jak hrála Lenka, nebo svou písní sebe, svého srdce, ze slovy nebo beze slov, tak je to vlastně něco jako namlouvání. Je to něco jako tvoření toho vztahu dvou bytostí. Že voda je žena. To je ženská bytost. Je stejná jako my, akorát, že má jiné tělo. Takže si vlastně povídáme. Ale ona stejně jako lidská žena má hlad, má žízeň, chce dárky, chce výživu, chce péči, protože jinak je smutná. A tady tenhle krok, to je právě to, co říkal, že nám chybí ještě, abychom si rozpomněli. Protože když tam jenom položíme nějaký kamínek, nebo i nějakou svou šťávu, a nemáme tu schopnost vlastně to vlastně předat skrze vaten ty světy, jo, do toho a třeba neumíme najít ještě to místo, to skladiště, jo, tak to je to, co nám chybí vlastně, abychom si doplnili v tom našem vědění. Takže až do tohoto momentu on vnímá, že my tady na našem území už vlastně všechny ty schopnosti máme. Co se právě chce spíte, či to hodí do vody, ale tam hledá nějaké město? El sí quería también tiene esa pregunta si bota en el agua esa ofrenda o una piedrita o lo busca donde lo pone o cómo se entrega. No, si le tira agua y agua lo lleva, pero él no lo ve hoy. Hoy yo vengo a donde vive el muchacho ese, traigo mochila y pongo ahí, me voy sin decirle nada. Entonces, si no quiere robar, no puede tocar. Říká, že vlastně tak jako to vložit do vody nebo na nějaké místo u vody nebo místa, které volá nebo které s tebou mluví a jako nemít tam ten zbytek toho vědění, tak to je jako kdyby on k tobě přišel tam, kde bydlíš, ale ani na tebe nezaklepal, nic ti neřekl, ani tam prostě někam pohodil tašku a když by ti to řekl, tak se jenom může jít kolem a vezme si ji, že ty o tom nevíš, že ti ji dal. A to je vlastně ten kousek toho, jak opravdu. Jo, to je to otevření toho hmotného do toho nehmotného.
toho stvořeného do toho zdrojového. A to je to, co vlastně děláme. Jo? To je to, co, kde vlastně je to přizvání jednak těm obřadům Džona i Tunši a jednak těm poutím, protože tam si to otevíráme a tam to v sobě probouzíme, tady tohle propojení, abychom jim to mohli dát do ruky a říct, hele vodo, tady máš ode mě prostě. Tak já bych teda dala teď slovo někomu, kdo ještě nemluvil, a dívám se, je za 9:30. Já to řeknu úplně upřímně, nám jede vlak do Ostravy ve 21:38 z hlavního nádraží. A protože nemáme jinou možnost, jak se tam dneska dostat, že vlastně právě v pátek začíná první obřad na posvátné pradávné obřadní hoře Godula, tak bychom potřebovali ten vlak stihnout. A tím pádem se dívám na čas, že bychom si dali ještě teď 20 minut na otázky a odpovědi a pak bychom si otevřeli ten prostor pro rozloučení, třeba pro hudbu a pro dobrošop a pro takové to doptání se a doladění těch... Jo, souhlasíte, je to takhle možné? Protože tohle je první setkání naše, se můžeme potkávat celý léto na různých místech. Bueno, tak jo, jsi se ptal, že jo... Já jsem Radovan, jsem filmář a rád bych udělal dokument o vodě a zajímalo by mě, jakým způsobem, nebo jak navrhuje, aby jsem oslovil západní společnost, podotýkám, že ten dokument má být celosvětový, tak aby rozuměla tomu, že ta voda není jenom matérie, ale že má svoji esenci svého ducha, aby začali k vodě přistupovat svědomitě a nejenom to, že ta čas kohoutku. Tak jakým způsobem té západní společnosti mluvit, aby to bylo plně pochopitelné. Já bych to ještě doplnil. Ese señor es, hace film, hace un documental. Quiere te pedir a su consejo, posiblemente no aquí, pero hay otro tiempo. ¿Cómo hablar? ¿Cómo poner el mensaje para gente civil? Para que sepan que agua no es solamente que se ve con ojo humano, pero es ser, como tú puedes como explicar a como explicarlo a gente civil que es el agua. A já bych to ještě doplnil, že ta společnost je vlastně tak nějaká uvědoměnější, že se jakoby probouzí a chápou to, tak tu nemyslím, myslím tu, která je většinová, která je povrchní, tak jakým způsobem je zasáhnout, aby se trošku do toho mohla doprobrat už. Él quiere hablar con la gente no que entienden y sienten que el agua es un ser vivo y necesita que lo cuidamos, pero la gente que solamente usan, destruyen y no o tom můžeme vlastně si se sejít a můžeme vlastně na tohle téma spolu s mamem se na to podívat hlouběji. Jmenuji Olina. Ráda bych se zeptala, jaká jezera jste navštívili na Šumavě na vás působili. Esa laguna me dijo, ahí tiene Mónica, dijo, ¿cómo es? Primero en Moravia o en Šumava. Me parece segundo laguna, me dijo. Bunsa, me dijo Bunsa.
bunča. Sí, bunča. Ese fue chalupská slať. Sí. Bueno. Ese Laguna me dijo bunča. Ese bunča quiere decir si usted quiere enseñar mi gente bunča que coja el camino del vientre de la madre aprender para cuidar ello. Entonces me dijo, comienza a enseñar del vientre hasta hoy. Tak ten vzkaz, který teď zmiňuje našich vod, je vzkaz chalupské slati. A to slovo, které tam přišlo, je bunča. A on popisuje, že vlastně to znamená výzvu. Pokud chceš, nebo pokud chceme přijmout to učení, to naše původní, tak potřebujeme vlastně pročistit nebo začít od úplného počátku znovu. Jako kdybychom se vlastně ve svém vývoji vrátili do lůna své matky. Tam, kde jsme ještě byli vlastně takovým jakýmsi semínkem toho života, kterým jsme teď. A vlastně od této chvíle vlastně pročistili ten svůj vlastně vodní tok, tu svoji vodu života, tu svou životní vodu, řeku, a objevili vlastně, nebo tam vlastně znovu pochopili to vědění. I kde responde? Co na to říkáš? Bonito. Ese para eso sirve yo la intuición, si verdad? Sí, claro. A tohle vlastně je ten obřad, který se jmenuje Jona i Tunči, to je ten obřad očisty a uspořádání si. Jo, ten první, který teď bude teďka, kde ještě je možné vlastně se zúčastnit, tak bude ke konci července právě nahoře Godula. Moravskoslezský Beskydek v srdci Evropy. Sí, claro, digo. Sí. Eso, eso. Sí. On říká, že vnímá jako dobré, možná by se dalo říct jako důležité, aby vlastně v každém tom zemském orgánu, tak jak jsme se o něm bavili, vznikla skupina, která bude tady tenhle obřad očisty a uspořádání těch sil v sobě a v přírodě vlastně dělat kontinuálně. Jo, my se takhle scházíme už na Godule, vlastně v srdci, kde se scházíme jednou za 6-7 týdnů a vlastně tím obřadem projdeme. On nás tím provází na dálku. Ono se to zdá sice jakoby po internetu se s náma spojí, my tam sedíme takhle kolem krbu, jo, v zimě, on tam sedí v televizi na nás kouká, ale tím, že vlastně to místo zná, byl tam, pracuje tam, máme tam vlastně to vkladiště a máme to osobní spojení, jo, to, že se známe, tak ono ty slova a obraz jde přes televizi, ale to provázení jde vlastně přes to lidské a spojení a to přes to jeho znalost toho místa. A ten záměr i těch našich putování a potkávání se na těchto místech je právě vytvořit v každém tom zemském orgánu takovou tu skupinu, abychom vlastně o tyto oblasti s tím mimořádným významem pro celou Evropu udržovali a pečovali o ně vlastně v průběhu celého roku a taky sebe. Pročišťovali si to svoje řečiště od toho početí, toho našeho počátku, až do té chvíle, kde jsme teď. Tak já nemám otázku, ale mám pozvání do Pupku. Kolem Prahy. Je to místo, kde jsem vyrostla, kde jsem od malička chodila. A dlouho
vlastně přemýšlím, nebo samozřejmě, že o to nějak pečuju, ale pořád vlastně hledám cesty, jak víc, když jsem se tam narodila a když jsem tam jako malá byla. Narodila jsem se Brandy Snedlovem, ale bydlím ve Vinoři, nebo bydlela jsem vlastně ve Vinoři a teď bydlím v Praze. A Vinoř, to pozvání do toho posvátného háje, kde vlastně odmala prostě já, jakoby, je to pro mě prales. Je tam jeskyně, je tam pramen a ten pramen vlastně potom jako ústí v ten vinořský rybník. Takže já tam určitě ten vklad jak si jako dávám. Janos invita a caminar donde na Sendero del Agua, z tomu bosque sagrado, y también hay cueva. Ella nació allá, es como niña, estuvo allá y está como invitándonos para caminar allá y mirar y visitar ese lugar. Entonces, mismo ese nacedero está hablando aquí. Říká, skrze tebe promluvá přímo ten pramen tady. Mm-hmm. To je prostě pískovcová skála, úplně prostě čistá voda, která prostě vytýká vlastně z toho, teď jsou úplně takový zelený rostlinky. A pak vlastně, když se jde od toho pramena dál, takhle, tak tam potom vede taková cestička a tam je jeskyně, vlastně, která si to chrání opravdu úplně celé sama. To je tam vlastně, není nikdy žádný odpadek, prostě nic. Úplně čistý bílý pískovec vlastně. A tam chodím tam hrát často, anebo jenom sedět a meditovat a občas tam vidím nějaké lidi. Třeba je to ta hudba, já jako nespívám moc, ale právě hraju a to srdce tam vždycky je. Stromy tam vyrostly spíš jako do výšky, jsou to velký vysoký stromy. A, takže jako je to vždycky, když tam třeba i něco děje, že tam třeba nějaký Slovaně dělají obřad, tak já hned jsem prostě tam potřeba být a všechno to tam trošku jako se napeví. To tam jako probíhá, jako chrání, protože je to prostě, vím, že je to tak silný, že se to chrání a zároveň jako to cítím jako takový moje místo. Já ten vztah prostě s těma místama, jak říkal třeba o té řece, tak to je vlastně vztah jako s člověkem. To prostě, když odcházím, tak taky chce, abych přišla znova. Takže když ona něco říká, tak já říkám, já se vrátím. Nebo jako skála, nebo ta jeskyně. Nebo mě to upozorní, když vlastně se nerozloučím, tak se vždycky ještě otočím a vlastně se loučím a až je to někdy pro mě zajímavý, že tyhle vztahy umím. A třeba slibná je to. Jako úplně se spojím a vlastně jako ten vztah tam je se stromama konkrétně mám vztahy. Dobrý, ale tak tohle bylo na vás. Dáme si nejde. Este ombligo. Está hablando ese nacedero y cuando camina. Eso. Ya. Tak. Já jsem Jarmila a chtěla jsem se zeptat, dívala jsem se na vaše stránky. Některé ty akce tam máte, ale vlastně z toho, jak to mluvíte, tak mi přijde, že se část těch poutí tak děje jakoby spontánně. A jak se o nich dozvím, když tam jako nejsou a třeba prostě taky na poslední chvíli si ten program tak nějak jako vytvořím a chtěla bych se třeba přidat, tak jak se dozvím o nějaký zajímavý kruky, kterou zrovna podnikám. To je dobrá otázka. Každý den si jí taky kladu, jak to vlastně vykomunikovat, protože v tom plynutí ta struktura tak trošku jako se rozplývá. A máme vlastně, tak jak jste psali ty e-mailové adresy, když jste přišli, tak
nám můžete třeba ušetřit práci s přepisováním a přes ty stránky kobyviva.cz nebo přes Mosty Puentes. Dostali jste ty kartičky všichni s tou země? Ne. Aha. Tak můžu poprosit, jestli byste je mohli poslat takhle po řadě. Tam je vlastně přímo kontakt, je tam i vlastně ta prosba o dary. Protože, jo, to je ono. Protože vlastně jednak ty poutě, jednak vlastně i to jen kousek země, v horách Sierra Nevada a financujeme zdarní. A já ty vizitky poštu, jo? Jo, díky moc, Petře. A ve chvíli, kdy... A ve chvíli, kdy vlastně budeme vědět, že tehdy a tehdy budeme tam a tam, jo, tak posíláme lidem, kteří jsou prostě, jo, kteří nám poslali to, že chtějí. Jo. Nedáváme to na Facebook, protože to se nedá koordinovat. Jo. Není to organizovaná akce. Je to naopak vlastně pozvání i pro lidi, kteří se třeba účastní těch obřadů. Protože už vědí, jak přistupovat k těm místům, už mají to vnímání trošičku a známe se. Takže už si nemusíme všechno vysvětlovat znova od začátku. A to putování není prostor pro otázky, není prostor pro povídání, tak jak to je třeba dneska. Je to vlastně vstup do ticha, toho vnímání a to, co překládáme, jsou ty promluvy mama. A většinou potom chviličku třeba ještě si o tom řekneme. A lidi, kteří se to účastní, vždycky něčím přispějou, ať už jídlem, nebo ubytováním, nebo benzínem, že nás povozí po těch místech, nebo přípravou, nebo právě tím, že obvolají prostě ty lidi místní, jo, který vlastně jsou tady lidi, kteří opravdu jako do toho chtějí vstoupit. Ale je to taková intimní cesta. Jo? Není to hurá, jdeme tam, pojďte všichni. Jo? To jako jsme zkusili jednou v loni a vůbec to nezafungovalo. Takže je to tak trochu na tajnačku, ale vlastně zároveň je to takovým tím starým způsobem, hele, jdeme tam, pošli to dál. Jo, a většinou ty místa si opravdu pozvou sami ty lidi, tu skupinu, která udělá ten první vklad a pak třeba pozvou další lidi na to povídání a z toho vznikne další skupina. A když jsme na tom místě třeba týden nebo 10 dní, nebo se tam vracíme, tak to roste. A vlastně tím se dostáváme dál a dál, jak v přírodě, tak mezi lidmi. Možná má otázka byla objednávka osobní. Jo, tak určitě se tam jakoby nám pošli ten svůj e-mail, protože jo, na těch půtích já s tou kanceláří svojí moc toho nedělám. Jo, takže když ty vyplníš a ideálně, když přijedeš na nějaký ten obřad nebo na nějakou tu teď, jak jsme, tak už se vidíme a už no? Jo, já jsem se chtěla zeptat, já si chci omluvit Sofie a zároveň určitě se taky stydím, ale mě vlastně hodně teď zajímá otázka na milovánsky. A jak to prožívá jako... Sara. Sí. Říkal jako, když se zamiluješ do muže. Jo, sí, příroda. Jako, mám podobné pocity v přírodě, ale možná jako už je příroda. Kola na proleza, sí je čest, namorada, bien, bien profundo, pero sí con hombre. Puede ser que no la proleza lo ayuda a namorarse con hombre. Entonces, ¿cómo hacer indígena? ¿Cómo se junta hombre, mujer? A tener un marido o no? ¿Más partnera? No. Todavía tiene. ¿Pues si se parla? No. No. Tenía, sí. Ah, bueno, entonces... ¿Hay analizador también, señora, señor? Consulta con ellos, yo quiero conseguir novio,
cómo me analiza ese señor, bien para mí o no. V jejich kultuře, vlastně když se někdo zamiluje, jako žena do muže nebo muž do ženy, tak vlastně přijdou za tím svým mamem, za tím svým moudrým a poprosí ho vlastně o jeho konzultaci nebo o ten vhled, který přichází skrz tyto lidi právě z těch zdrojových sil. Hodí se ke mně, nehodí se ke mně? Pa mí, ella viene muchacha así y vamos, consúltame, ese señor me está enamorando y será que me va a cuidar o solamente me va a destruir. Entonces la consulta dice si es bien o no. Y luego viene muchacho. Y ese muchacho yo quiero enamorar, entonces, si va a ser bueno, dice, usted compra a patrón de la mujer espiritual, compra, así sí, bien, si no compra, mentira, ese es para dañar. Takže takováhle dívka jako ty, když se zamiluje, anebo chce pak toužit po partnerovi, tak přijde vlastně k mamovi, v jeho kmeni. A nebo když se zamiluje muž a myslí se na nějakou ženu, tak taky za ním přijde a zeptá se, tak hodíme se k sobě, bude o mě tenhle muž pečovat, budeme mít dobrý život, budeme spolu vlastně dobře pečovat o přírodu, budou ta naše přirození spolu jakoby krásně pečovat o to, s čím jsme spojení. A nebo chce jenom si užít a vlastně mě poškodit. A nebude nám to fungovat. A tohle vlastně oni vnímají nebo vidí přes vodu. Jo, skrze vodu dokážou vlastně dát tuhle odpověď. A když ta odpověď je ano, že ano, hodíte se k sobě, budete o sobě pečovat, jo, je to vlastně pro ten život toho pár dobré, tak potom se dělají vklady. Žena nebo dívka si připraví svůj vklad. On říká vždycky, jenom se srandovní to překládat slovo od slova, protože on říká, holka si koupí muže a muž si koupí tu holku. Jo, ale v podstatě se vytváří vklad pro vlastně, když to dělá žena, tak dává vklad vlastně paní a pánovi mužství, nebo matce a otci mužství, mužů. A když si muž chce vlastně začít žít se ženou, tak dává vklad, nebo si kupuje ženu právě u matky a otce ženství. Což jsou bytosti, které právě pečují, nebo vlastně tvoří to naše přirození. A když tam vlastně neproběhne tady ten vklad, ta úcta k tomu, kdo nás stvořil, kdo stvořil vlastně tu posvátnost ženskou a posvátnost mužskou, tak tam velmi často dochází právě k tomu poškozování nebo hádkám. A já se dívám tamhle na hodiny a vidím, že náš čas se naplnil. Takže moc krát děkuju za všechny otázky. Čas, primo sel tiempo, nostoka, aura, serare, se parte de ablaverga, idehar como 20 minuticos pa despedirse i pa ofrecer mochila i los libros, y ese y ya nos vamos, como tenemos 20 minuticos para cerrar la ceremonia y para la música también. Sí. Sí. Takže bylo by krásné si povídat ještě další hodinu nebo dvě, ale právě proto máme celé léto. A já si upřímně přeju, abychom se našli, abyste si našli ten svůj čas a svoje místo, kde se s náma znovu potkáte, pokud máte pokud. A pokud máte možnost a váš životní styl to dovolí, tak budeme moc rádi, když alespoň nás podpoříte v tom, co tady děláme. A podpořit to můžete třeba také tím, že tamhle vzadu na stolečku se třeba vyberete tašku, kterou šily ženy. Viva, to jsou ty barevné, anebo ženy kogy, to jsou takové ty obyčejné, režné.
Pak jsou tam knihy, které vlastně sepisuju spolu s dalšími lidmi právě, když nasloucháme těm místům. A tak vznikl příběh Kamenice, pramene velmi významného. Ptačí povídání, které vlastně popisuje mých prvních 7 let s těmito lidmi. A dneska jsem dostala prvních asi 4 výtisky. Úplně to je miminko, které přišlo dneska nově a je to příběh Hranické propasti, který jsme vlastně stvořili s Aničkou Linhartovou, malíčkou, která v podstatě s námi navštěvuje tato místa a vlastně kreslí tu vnitřní podobu. Vlastně v těch obrazech je obsažen. A pak je tam můj ptačí ateliér, kde vlastně já si povídám s ptákama, jako s vodou, a ptáci mi šuškají do oušek své příběhy a skrz svá pírka potom tu medicínu posílají dál. Takže to jsou všechno způsoby, jak nás také můžete podpořit, to, co děláme. A k rozloučení bych ještě pozvala Petra, protože spolu připravujeme. Myslíme, že ještě chystáme ještě jedno setkání v Praze s mámem, to bude 8.8., který, tak bude to jednak na webu u nadačního fondu, jednak na webu u mě, petrbartal.cz, kde najdete i další zajímavý akce. A ještě jsem vás chtěl pozvat, máme tady taky akce s astrologickým strážcem moudrosti, Šoletlem, s kterým se právě mamo potkal včera. A připravuju spolu oxat za mír, který bude 13. To bude, to nebudu dělat já, to bude u nadačního fondu. A to bude pouze na pozvání no, právě. A s Šoletlem budeme mít akci teďka 12. Léčivá síla orla. Takže je to u mě na webu, kde najdete i další skvělý akce a tady to potom setkání toho 8. Takže kdo se chce rozloučit osobně s mamem a se Stavekem, Šárka bude tady překládat a já poprosím Miladu, jestli by se mohla se mnou, se přesuneme do Brošovu a nevím, jestli do toho ještě namícháme trošku hudby. Děkuji moc krát a neloučím se, protože se těším, že se uvidíme. Děkujeme.